Ahoj přátelé, dneska se společně podíváme na pár CSGO kvízů, který jsem našel na internetu, no a zjistíme, jestli jsem opravdu taková lama, nebo jestli nějakým způsobem tyhle ty kvízy zvládnu. <zvík> Není potřeba nad tím dlouho přemýšlet, prostě klikám, začněte kvíz a jdeme se na to vrknout. Tohle to je stará mapa, jasně, tady vidím, že to je train, to znám. Tak, další mapa, overpass. Tohle to budou asi mapy, předpokládám. OK, tak to je jednoduchý. Tohle to je office, že jo, Nuke ani dust to být nemůže, starý dust vypadá tak jako novej dust, akorát krát je jiný prostě, no. Tohle je Nuke, to, tak to, to začíná úplně jednoduše. Mirage, tohle to jsou. Oh, hele, milita. Miliša, nebo Militia, Milicia, whatever, nevím, jak se tohle to vyslovuje, je extrémně stará mapa, která už ve hře ani není. Tahle ta mapa byla odstraněná kompletně ze hry a už si ji nemůžete zahrát jinak, jinak než na Warchovu, prostě oficiálně už není. Je to jedna z map, který Val kompletně odebral. Nicméně si ho pořád pamatujem, uh, odebrali, protože byla totálně nehratelná, absolutně tam neseděla meta z tomhle Counter Strikeu. Za podporu tohle videa děkuji case opening stránce csgo.net. Když při depozitu zadáte kód straty, dostanete 40% navíc. Hodně štěstí. Tuhle tu mapu naopak ale pořád myslím máte. A můžete si zahrát na Wingbenech, to je lake. Podle tady toho je zírka. Let's go. Uh, italy to ta nevím, jestli je. Ta asi pořád ve hře bude, ale toho dlouho jsem nehrál Italy, To je max na nějakých operacích, ne? A tak. OK, takže Italy, Inferno. Mají tady nový obrázky, to je fajn. Mm, das dvojka klasická. Tudum, tudum, tudum. Výborně. No to není moc přečíst. Wow, skvělý výsledek, se vážně profík. Zkus i kvízy na stránce, budeš pořád nejlepší. Díky, děkuju, rád jsem profík. Pokud jste tady udělali chybu, napište mi to do komentáře. Pokud jste chybu neudělali, dejte odběr a like. Jdeme dál tady se musím trošičku zmenšit, abyste viděli na moje úžasné otázečky, ale tak to snad uh, nebude vadit. Ua. Kolik toho víš, že Counter Strike Global Offensive CSGO? Jak se jmenuje mod, ve kterém hraješ s offline s počítači ovládanými hráči? Hraješ s offline s počítači ovládanými hráči? What? To je nejvíc divně položená otázka. To je to trénink se zbraněmi, to není online hra, to není, a tak to musí být offline boty, Čau. Která z následujících zbraní ve hře není? Ostřelací puška baret, to určitě ne. SG, je s tím se zoomuje s SG, to je skauta. Scout a tohle je Krieg, se tomu říká jinak. Pokud si na YouTube viděl Counter Strike Global Offensive trailer, pokud si video neviděl, otázku přeskoč. Na které mapě se video odehrává? Kamo, <hýstup> kámo, já nevím, jestli jsem viděl trailer na Global Offensive. Kvrát trailer na Global Offensive. Já reálně nevím. Ale Vertigo podle mě ne, protože to bylo přidaný nově. Nuke je docela dost starý, tak ty pro Nuke. je asi nejstarší mapa tady z těch. Kolik se v, v modu kompetitivních hraje kol? Uh, 30, 36, 15, se prohodí, jo. Jo, pokud nějaký nazbírá 16 kol, zápas je ukončen. Ano. Za kolik peněz si můžeš koupit ostřelovací pušku AWP? 4750. Která zbraň ve hře je nejdražší? Ha! M249. Ale myslím si, že dřív to mo možná byl Negev. Nejsem si tím jistý. Nejsou autoly nejdražší. Oh, tak tímhle si nejsem jistý. A taky nevím, jak starý to je, takže se to možná mohlo změnit. Negev to teďka určitě není. Negev je teď relativně levný. Myslím, že je to M249. Která mapa prošla s z vzhledu a z hledu postav? Uh, tak asi DAS dvojka. předpokládám. Ve kterém roce byla verze vydána? Jakože Counter-Strike. Go. Goučko mělo 10 let, ne? A 2012. Jaký je na mapě Miráž vzhled postavka teroristů? Modrý s černou vestou, zrovna mají na vestě napsáno Gign. je Black na s helmou nebo šátkem? Ne, to je na dustu. Modr, šerý? s plynovou maskou new. Takže modrý s černou vestou. Mám momentálně v inventáři strašně moc nálepek, který jsem jen tak otevřel a snažím se teďka hitnout 30 tisíc sabů. Takže pokud dáte odběr, napíšete mi komentář, do kterého vložíte svůj trade link a napíšete, jak se vám dařilo v těchto těch dnešních vízech, tak někomu z vás pošlu spoustu, spoustu samolepek, tak to určitě stojí za to zkusit. Když je v misi s bombou položena bomba, za dlouho vybuchne? 40 sekund. Vyhodnotit. 70% jenom, tak co jsem měl špatně? Nuk jsem typnul dobře. Jo. O, tady by to píše, že negev, tak tohle to je blbě, to jsem měl možná dobře já, to nevím, tohle to už je, tohle to už je blbě. Teda má poprošla změnou vzhledu, vzhledu postav. Nuke, jo. Tak Nuke taky, ale ta dvojka podle mě taky. Modro šedý s černou, s šedou plynovou maskou, jo, na miráži. OK. Tak to jsem nezvládl. Je, bohužel. Napište mi, jak se vám dařilo i v tomto tom kvízu. Mně to tady úplně nevyšlo, co se dá dělat. Tohle to ani nešlo, že tady mají špatné odpovědi. Já se vám zase zvětším a pojďme se podívat na další kvíz. <totipravení> Tenhle ten kvíz má sice jenom tři a půl hvězdičky, ale měl jsem už fakt problém najít ty kvízy v češtině. Mohl bych vzít příště nějaký do angličtiny, pokud byste chtěli další díl, ale to bych vám musel překládat všechno. Já chci, abyste to měli jako všichni takhle krásně, abych nemusel nic dělat anglicky. Které druhé zbraní nejsou veře ve dostupné? jsem samopaly, plamenomet. Znáte si, kámo, plamenomet v CS. Prostě. A to můžeš udělat, že jo? Děti nechci vlastně ničemu navádět, neskoušejte to doma. Zapalovač a deodorant. Nebo vněpka. Ne, nedělejte to. Ale bylo by to nemít v CS. -ku. Abych byl pro. Na kterou zbraň jsou nejdražší dostupné skiny? No, hele, tohle to je ale těžký, jako na nože. Samozřejmě oni asi myslejí nože, ale tak jsou ultra rare patterny i třeba, že ona, Case Hardnet AKčka máš AVPčka, Dragon Lory. Teďka jsou dokonce i rukavice, takže jako, je to, je toho spousta. Ale tady určitě budou chytnout. Která brokovnice je schopna způsobit nejvíce poškození? Mám no, podle mě úplně všechny. Upilovaná? Asi upilka, ne? Akorát s musíš umět na close range, či úplně zničí. Jaký druh zbraní je AK-47? Puška, to je jasný. Která mapa je celkově nejhranější? Das dva, podle mě. Určitě Das 2. Kolik nábojů má CZ75 auto? Oh, tak to nevím, kámo. A to se možná i změnilo. Tohle nevím, jak je starý kvíz. Dva, 2014, tak to mohlo být úplně jinak to mohlo být úplně jinak. Eh, uh, a VPčka má, myslím, 10.30 nábojů. A CZT tam má 12.24, podle mě. 12.24. Nebo jenom 12.12? 12? Ne, dáme 12.24. Co způsobuje flashbang? Zastavení času. Uuu, představ si, že hážeš flash, jo. Hej, teďka moji editoři si musí s tímhle tím tím hrozně pohrát, jo. Představ si, že hážeš flash. Flashbang! Zastavil se čas. Schválně, jestli dokážete v podprodukci zastavit čas. Musím to hodit a musí se to zpomalit v průběhu. To bude, to bude, to bude trhaný, protože nemám tolik FPSek na natáčení, ale... Mezi tím, co ten prsten poletí, tak chci zpomalit čas. Schválně, co, co stříhači vymyslej. Ano, co způsobuje flashbang? Tady vytváří dým, to ne dočasný oslepující a ušující vzduch, to je true. Nechá zmizet všechny zbraně v dosahu. Kámo, to je střílecí hra. Ne, ty vole, abrakadabra Harry Potter. Aby zmizely zbraně a zastavoval se čas. Jak dlouho vydrží tvořit dýmovnice svůj dým? Uh, ani jedna z těchto těch odpovědí není správná. Nejblíže 15 sekund, ale smoke trvá 17 sekund, přátelé. 17. Jaká je procentuální šance na získání nože z bedny? Vůbec nemám ponětí. Myslím si, že to jsou 2%, ale taky si myslím, že se to neví, že to není nikde ofiko a že No, když to jsou 2%, tak už by mi to mělo dávno padnout. Jdeme to vyhodnotit. 80%, což je lepší výsledek, než dosáne 63% lidí. Jo, takže jsem měl, měl jsem špatně, jaká je procentuální šance na získání nože z bedny. A kolik nábojů má ČZ? To jsem říkal, že nevím, no. 12, 12. Hm? A procentuální šance je 1%. OK, OK, OK. Díky moc, že jste dokoukali až sem. Nezapomeňte, že je tady soutěž, takže určitě dejte odběr, zapněte si i zvoneček, ať vám přijde upozornění o nových videích. Můžete udělat like, napište mi, jak se vám video líbilo. Namějte se. Uvidíme se příště. Ahoj. Ahoj bylo cringe.